Krásné pozdní odpoledne. Já bych vám ráda tady představila jenom jednoduše práci Rozkoše bez rizika, protože nějakou dobu jsme se neviděli díky covidu a u nás v organizaci došlo ke dvou takovým docela významným změnám, protože věřím, že většina z vás tuší, s jakou cílovou skupinou pracujeme, tak představení Rozkoše trošku jako přeskočím a pak se dostaneme k nějakým dilematickým situacím, možná nějakým výzvám pro nás, sdělím vám pár kazuistických příběhů, na kterých jsme možná mohli udělat něco lépe, ale naopak jsme se z nich taky mohli poučit do budoucna, kdyby se měli opakovat. Tak, tady si můžete přečíst něco málo o nás. Máme registrovanou sociální službu a jsme nestátní zdravotnické zařízení v oboru dermatovenerologie. Jak jsem říkala, něco málo se u nás změnilo. Kdybych tady seděla 2,5 roku naspátek, tak řeknu, že jsme naší cílovou skupinou tvoří jenom ženy poskytující placené sexuální služby. Ale vlastně od roku 2020, od počátku, jsme rozšířili cílovou skupinu i o muže a trans lidi. Primárně jsme teda pro osoby poskytující placené sexuální služby od 18 do 64 let věku, ale také spolupracujeme s lidmi, které v minulosti vlastně pracovali v sex businessu a řeší nějaké těžkosti s tím spojené, anebo k nám dochází osoby, které teprve zvažují vstup do sex businessu. No a hlavním posláním je tedy zlepšovat postavení sexuálních pracovníků a předcházet rizikům spojených právě s touto prací. Pokud bych hovořila o sociálních službách, tak máme registrovaný terénní program a odborné sociální poradenství. To odborné sociální poradenství máme vlastně 4 poradenská centra. Na mapičce můžete vidět modře, je to Praha, Brno, Ostrava a České Budějovice. No a terénní program, naše terénní týmy, vlastně vždycky minimálně 2 pracovnice, většinou to je zdravotní sestra a sociální pracovnice, výjíždí do dalších jakoby 13 krajů. Tam je ta druhá změna, která nastala až vlastně letos v lednu, protože jsme rozšířili i působnost o Karlovarský kraj. Důvod byl takový, když jsme tady seděli, já tuším, že to byl rok 2018, tady padnul dotaz, proč nejsme v Karlovarském kraji. Začali jsme se pídit, co se děje, spojili jsme se s organizací Kotec a v minulém roce, vlastně už na konci roku 2020, jsme s nima byli ve vyšším kontaktu, začali jsme s nima trošku více spolupracovat a dozvěděli jsme se, že opravdu ta naše cílová skupina je tam tak v hojném počtu, že tam ta naše služba chybí. To je důvod, proč od letošního roku jsme vlastně nově vstoupili i do Karlovarského kraje. Nejčastější témata, která řeší naše sociální pracovnice, máte dole vypsaný, ale můžu říct, že je to násilí. Často řešíme dluhy, řešíme finanční gramotnost, odchod nebo vstup do sex businessu, péče o dítě, pomáháme vyplňovat různé vlastně formuláře na dávky, děláme doprovody na úřady práce. Pak máme nějaké doplňkové služby, to máme z důvodu, aby ty naše služby byly opravdu jako komplexní. Já bych ráda zmínila internetovou poradnu. Díky internetové poradně se vlastně jakákoliv klientka, jakýkoliv klient všude po republice, ale zároveň i když pracuje v zahraničí, může s námi spojit. Ráda bych tady taky zmínila, že se na nás často obrací veřejnost, která se dotazuje na pohlavně přenosné infekce. Vždycky veřejnosti na tyto dotazy odpovíme, jenom ne tak obsáhle, jako samozřejmě našim klientkám, klientům, a vždycky odkážeme na specializované pracoviště. Taky máme dále právní poradenství, terapeutické služby, především našim klientkám nabízíme a v době covidové jsme museli víc začít spolupracovat s potravinovou bankou, museli jsme častěji dělat sbírky oblečení, protože to byla vlastně jedna z nejčastějších zakázek v minulých uplynulých 2 rocích. Pardon. Tak, a už jsem u zdravotních služeb. Jak jsem říkala, máme registrovaný, můžete jinak klientky k nám nebo klienti k nám můžou dorazit do dermatovenerologických ambulancích. Tu máme v Praze, v Českých Budějovicích, v Ostravě a v Brně. V těchto ambulancích poskytujeme komplexní vyšetření na pohlavně přenosné infekce. To znamená odběry na kapavku a chlamydie nebo odběry plné krve. Pak ale když jdeme do terénu a je tam právě jak sociální pracovnice, tak zdravotní sestra, tak přímo v terénu pomocí rychlotestů testujeme na HIV, syfilis a žloutenku typu C. Také máme občasné dny testování veřejnosti. Já tady v Praze mám pobočku pro veřejnost otevřenou většinou 2x měsíčně, dále ještě máme mobilní ambulanci, kam můžeme dojet vlastně za
na různé festivaly nebo kde je prostě větší koncentrace lidí a tam nás většinová společnost může oslovit, pokud má zájem o testy. Tyhle akce jsou skvělé v tom, že tam probíhá i představování našich služeb a trošku se vlastně snažíme destigmatizovat naši cílovou skupinu a vysvětlovat veřejnosti, proč tady vlastně naše služby vůbec jsou a proč v případě, že by byl nějaký výpadek našich služeb, co by to mohlo znamenat. Dole zase máte napsáno, co vlastně naše zdravotní sestry nejčastěji řeší, ale je to všechno kolem sex businessu, vlastně přenosu pohlavně přenosných infekcí, jsou to doprovody. Taky častým tématem jsou uživatelky a vlastně sex business, tak to řeší právě zdravotní sestry. A teď už se dostávám k druhé části té své prezentace. Já začnu takovýma krátkýma příběhama. Já to nemůžu nazvat kazuistikou, protože jak uvidíte, kazuistika pořádná to není. Je to jenom bodově prostě práce s našimi klientkami, co jsme řešili. A jak jsme to řešili? Možná, co bychom chtěli řešit jinak. Jako první jsem si vybrala dvě klientky, které měly pozitivní výsledek na HIV. Když jsem tuhle prezentaci připravovala, tak se přiznám, že mě mrzelo, protože bych nerada byla já tady ta, která bude stigmatizovat klientky ukrajinské národnosti. A chápu, že to není šťastné, že zrovna dva pozitivní výsledky a u obou mám ženy z Ukrajiny. Díky bohu, takhle, nemáme zas tak často záchyty HIV, ale já aspoň na srovnáních těchto dvou klientek vám chci ukázat, co my jsme tam udělali špatně, kde byl náš limit, kde byly možná naše předsudky. A je mi líto, že to jsou teda obě ženy ukrajinské národnosti, nechci je stigmatizovat, ale prostě pro tuhle prezentaci se mi to hodilo trošku nejvíc. Zároveň ještě bych chtěla říct, že v uplynulých letech jsme pravidelně měli tak 120-150 fyzických osob právě z Ukrajiny. V letošním roce víme, že ten počet bude vyšší. Zatím to není z důvodu války. Je to z důvodu, že jsme rozšířili vlastně působnost. Vstoupili jsme do Karlovarského kraje a tam je větší procento zastoupení právě žen z Ukrajiny. Takže letos víme, že pravděpodobně můžeme potkat, odhadovat, že bude 200-250 fyzických osob, kterým nabídneme nějakých 500 služeb z Ukrajiny. A ještě vidíte ten časový rozptyl, že klientku A jsme potkali v roce 2020, klientku B jsme potkali vlastně na počátku letošního roku. Jedná se tedy, obě byly ženy ve středním věku, ukrajinské národnosti, obě působily na klubové scéně. Klientka A byla nepojištěná, klientka B už byla pojištěná, protože vlastně bylo to v době válečného konfliktu, kdy ta situace už v České republice byla trošku jiná. Takže klientka využila možnosti získat pojištění. Co se stalo v tom prvním případě, v tom roce 2020? Ve chvíli, kdy nám v terénu, představte si opravdu klidně nějakou diskotéku, protože nevím, kolik z vás bylo v erotickém klubu, tak si to asi dobře nedokážete představit, ale náš terénní tým, když přijde někam do klubu, dostane většinou přidělen pokoj nebo nějaké bezpečné místo, kde může s těmi klientkami jim nabídnout sociální a zdravotní služby. Často je to opravdu v nočních hodinách, takže může být kolem půlnoci, v těch klubech je přítmí a tam vlastně naše zdravotní sestra v případě, že má klientka zájem, tak probíhají ty rychlotesty. Rychlotesty nám zareagovaly v obou případech, následně je klientkám nabídnut odběr plné žilní krve, kterou pak pošleme do laboratoře, nebo nám klientka musí podepsat, že se do 3 dnů dorazí vlastně na specializované pracoviště. Naštěstí ty klientky, musím říct, že většinou opravdu chtějí ten odběr rovnou v tom místě, protože neumím si teda představit, že bychom je pak někde doháněli, jestli si došli do zdravotnického zařízení. Tak, v tom prvním případě teda proběhl odběr plné krve, zhruba do 5 dnů byla pozitivita potvrzena, volali jsme na krajskou hygienickou stanici, tam nám bylo jasně řečeno, že klientka, jakož je nepojištěná, musí do místa trvalého bydliště a tam podstoupit léčbu. Klientka odjela na Ukrajinu, zhruba za 3 neděle nás kontaktovala, že ani na Ukrajině ta už léčba není tak jednoduchá se k ní vůbec dostat a že se chce vrátit do České republiky. Během dalšího týdne jsme zjišťovali, kde teda klientka je. Během toho týdne klientka se přesunula zpátky do Čech. My jsme navázali spolupráci s uprchlickým zařízením, konkrétně Bělá pod Bezdězem, a musím říct, že to bylo úžasné propojení tenkrát, protože opravdu nám byli nápomocni.
a klientku vlastně nám řekli, co všechno udělat pro to, díky, co všechno udělat pro to, aby dostala tady status uprchlíka a dostala se k nějaké léčbě. U klientky B jsme měli očekávání nějaké a ono to dopadlo trošku jinak. Ve chvíli, kdy jsme měli pozitivní výsledek vlastně na papíře, volali jsme na hygienu, tak i přesto, že už na Ukrajině v tu dobu byla válka, tak nám řekli, že léčba musí být v místě původu klientky. Musím říct, že to bylo tak absurdní, že jsme se jako s kolegyní opravdu jako hystericky smáli, protože jsme jako nevěděli, co teda jako máme dělat. Naštěstí už bylo spoustu možností tady právě pro uprchlíky z Ukrajiny. V tu chvíli jsme se tak trošku jako rozkouš zase dali dokupy. Všechny vedoucí vlastně byli nápomocní, měli jsme takový brainstorming, házeli jsme různé nápady, jak vlastně klientku co nejdřív zaopatřit, aby se dostala k té léčbě. Navázali jsme spolupráci s Domem světla, díky kolegyním z jiných regionů, taky vlastně jsme oslovili AIDS centra, takže jsme začali jako ve vyšší míře síťovat, aby ta klientka měla možnost volby, kam nebo jak bude chtít tu léčbu podstoupit. Ve chvíli, kdy jsme tohle měli připravený, i když to může znít, že jsme to řešili týden, tak to bylo opravdu jako během 24 hodin, jo? Jako to byla rychlá akce. Tak jsme zašli schánět klientku, že jí teda potřebujeme předat výsledek, no a klientka nám sdělila, že se vrátila na Ukrajinu. Já se k tomuhle případu ještě vrátím. Co se vlastně dělo? Já bych ještě chtěla popsat ten terénní tým. Když je někde v tom erotickém klubu, vyjede ten reaktivní rychlotest. Nejdřív se musí terénní tým nějak stabilizovat, což znamená udělají nádech, výdech a začnou sdělovat klientce diagnózu. Poté velice často probíhá krizová intervence. Když je klientka trošku sklidněná a je schopná vnímat, tak zdravotní sestra začne edukovat o nemoci. Navrhuje další postup, nabízí teda odběr té plné krve, nebo klientku odkážeme, řešíme, co bude následovat, řešíme, jaký předáme výsledky. A samozřejmě musíme zdůraznit, že vědomé šíření pohlavně přenosných infekcí je trestné. Což pro naše klientky znamená často, že přijdou o bydlení pro cizinky, protože často bydlejí v těch klubech, a přijdou o finance. Nabízíme doprovody do zdravotnických zařízení. Jaké bariéry a limity vlastně byly u těchto dvou případů? Především to byla jazyková bariéra. I přesto, že naši terénáci, všichni umějí, většina z nich umí velice dobře anglicky, je to náš hlavní komunikační jazyk, pak máme terénáky, který umějí například rusky, máme nasmlouvaný vlastně překladatele na telefonu, ale díky tomu, že s takovouto situací se nesetkáváme zas tak často, tak jaký překladatel vám vezme telefon ve 3 ráno, když se potřebujete s klientkou domluvit na léčbě. U těchto dvou konkrétních příkladů to probíhalo tak, že představení našich služeb probíhalo v angličtině. Pretestový, potestový poradenství bylo v angličtině. Sociální pracovnice i zdravotní sestra si v průběhu vlastně ověřovali, jestli nám klientky rozumí. Klientky nám rozuměly. Jenomže ve chvíli, kdy jsme předávali tu reaktivitu, tak byl konec. Klientka upadla do šoku, chvíli s náma nechtěla komunikovat a pak už nemluvila ani anglicky. V tu chvíli, mám dojem, že do šoku upadly i moje kolegyně, protože nevěděli, co mají pořádně dělat, takže se začalo obtelefonovat. A jsou tam prostě jako sporná etická dilemata. My vždycky výsledek předáváme jen té dané ženě. Pokud máme dostatek času, tak ta klientka po nějaký době začne komunikovat. Ale jsou situace, kdy se to prostě nestane. Když jste v klubu, manažer vám buší na dveře, chce nějak tu službu ukončit, nebo chce, aby tam šla další klientka a vy opravdu nemáte čas. Jednou terénní tým musel přistoupit k tomu, že klientka je poprosila, jestli tam může přijít její nejlepší kamarádka. A vlastně ta byla v tu chvíli ten překladatel. My samozřejmě víme, že to není dobře, víme, že jsme porušili určité vlastně naše standardy, ale tam to nešlo jinak a ta klientka v tu chvíli potřebovala oporu. Díky tomu proběhla domluva, jak to bude všechno dál. Další věc, kterou jsme řešili, bylo předání pozitivního výsledku lékařem. Pan Hercek o tom hezky mluvil, že některé věci prostě jako nejdou tak snadno a HIV máme prostě povinnost, aby předával lékař. Ono, když se mi to stane v Praze, tak to není problém, protože tady máme naší paní doktorku, když se to stane v mých regionech, které mám pod sebou, například v Liberci,
Vím, že moje paní doktorka vyjede, ale když bych řekla naší paní doktorce, že pojede do Ostravy ve 3 ráno předávat výsledek, tak asi nepojede. Zajímavý to bylo u té druhé klientky, která vlastně odjela na Ukrajinu a my jsme řešili, co s tím. Měli jsme pozitivní výsledek, chtěli jsme, aby to klientka viděla, ale vlastně nemáme nárok, jako jak bychom si to okomentovali, že jí ten výsledek nějak sdělíme. Nakonec jsme se opět sešli v rozkoši a prostě jsme se dohodli, že online se s klientkou spojíme a pokud ona bude ochotná, tak jí výsledek předáme online. Bylo to samozřejmě nejjednodušší pro našeho překladatele i pro naši paní doktorku. Výsledek byl předán, klientce byly předány informace, že v případě, že by se vrátila do České republiky, protože ta možnost tady je, tak se na nás může obrátit. S tímhle tím tématem ale řešíme i strach odhalení. Nejen, že ty ženy pracují jako sexuální pracovnice a jejich rodiny to například jako neví, nebo to kamarádi neví, ale i strach z odhalení a vlastně stigma těch sexuálních pracovnicích v tom, že ve chvíli, kdy my si třeba domluvíme spolupráci s AIDS centrem, tak oni nám dají termín v 7 ráno, že tam v 7 ráno klientku musíme dovíst. Jo, to se hezky dělá. Ty klientky tam prostě na to 7 ráno úplně nedorazejí. A ve chvíli, když si představíme situaci, že my bychom naši klientku v 6:30 ráno vyzvedli před klubem, doprovodili bychom ji do toho specializovaného zdravotnického zařízení, tak v tom klubu může prasknout, že se něco děje. Může prasknout to, že ona je nakažená. Oni ji vyhodějí z klubu, ona skončí na ulici. Takže tohle jsou všechno situace, které my musíme řešit. Tady u těch dvou klientek byla úžasná spolupráce jak s lékaři, tak opravdu i s uprchlickým centrem a s Domem světla. Opravdu všichni nám podali pomocnou ruku, což bylo úžasné. Teď tady budu mít další 3 krátké kazuistiky. A ty spojuje pozitivní výsledek na syfilis. Opět vidíte, že jsme klientky potkali v různých letech. Jednalo se, všechny 3 byly klientky ve středních letech, české národnosti, díky tomu měly pojištění. Měli nějakou zkušenost s užíváním návykových látek. Primárně se pohybovali na pouliční prostituční scéně, s tím, že ta klientka, kterou jsme diagnostikovali letos, tak také poskytovala služby na privátní a eskortní scéně. Vypadá to, že by se mohlo jednat o jednu a tatá ženu, podle toho, co tady mám napsáno, ale tyhle 3 ženy, kromě stanovené diagnózy a některých podobných věcí, spojí ještě jedna věc. A to je úhrada za léčbu. I přesto, že jsou Češky, i přesto, že jsou pojištěné. Já přeskočím na ten poslední bod, kdy NRL doporučilo hospitalizaci všech těchto klientek. U té poslední klientky, kterou jsme diagnostikovali letos, to bylo tuším někde v únoru, březnu, tak mi v pátek odpoledne volala paní doktorka Zákucká ze Státního zdravotního ústavu, že bychom si urychleně měli vyzvednout výsledky z vyšetření odběry krve. Komplet všechny, protože tam bude nějaká pozitivita. V tu chvíli jsme nevěděli, co. Poslala jsem zdravotní sestru ještě v pátek odpoledne, aby vyzvedla výsledky. Ta je v práci zpracovala a přišla na to, že jedna klientka je teda pozitivní na syfilis. Paní doktorka mě ještě do telefonu říkala, že ta hladina těch protilátek je tak vysoká, že je potřeba, aby se klientka co nejrychleji dostavila do nemocnice. No. Když jsme zjistili, o jakou klientku se jedná, tak jsme ještě v pátek večer udělali rychlý terénní výjezd s tím, že se pokusíme klientku někde po Praze potkat. To se nestalo. Telefon měla vyplý, tak jsme řekli, tak jsme zkoušeli ještě celý víkend jí telefonovat, nic se nedělo. Přišlo pondělí, v pondělí byl telefon stále vyplej. A já, když jsem šla domů, tak jsem klientku viděla, že se pohybuje, jako já jsem šla na metro a klientku jsem tam viděla, tak jsem zavolala tým, urychleně se jí předal výsledek a nabídli jsme jí doprovod do zdravotnického zařízení. I jsme to vlastně konzultovali s nemocnicí, kam měla nastoupit, že teda druhý den ráno přijde. Klientka doprovod odmítla, řekla, že je teda mocná v tom tam opravdu ráno dorazit. 7 ráno tam nedorazila, ale dorazila tam později toho dne, což bylo super za mě. V té nemocnici to úplně tak super nebylo, jo? Ale to, do toho nechci za to. Prostě tam dorazila. Ještě předtím, než tam dorazila, tak zapla telefon a jenom mě prozvonila, volali jsme jí naspátek a říká, ano, ano, jenom jsem tady, tak abyste to věděli. Tak jsme jí ocenili, poděkovali, že to víme a mysleli jsme si, že to je hotový. Za půl hodiny mě opět zvoní telefon,
Klientka mě zase prozvonila, volám jí naspátek. Klientka plakala, pak přešla v hysterii a pak přešla ve, vlastně k takovým jako vyhrožování. Protože se stalo to, že ona dorazila do té nemocnice, ale neměla 1000 korun na tu léčbu. A to je přesně věc, kterou já jsem řešila v roce 2019, 2020 a teďka tady mám začátek roku 2002 a furt řešíme to samé. Kdy se to stalo poprvé a klientka, která opravdu je na ulici a oni ten peňák jako nepíchli, tak jsme to řešili se státním zdravotním ústavem, řešili jsme to s krajskou hygienickou stanicí a všichni mě ubezpečili, že nemocnice mají nějaký budget peněz, který můžou právě na tyhle případy jako pustit. A že pokud je klientka na ulici, tak prostě tu léčbu dostane. Ne. I přesto, že ta klientka poslední, ta klientka E, která mi volala a plakala, že jí to nechtějí píchnout, oni věděli, že je to naše klientka. Ve zprávě i vlastně bylo napsáno, že je potřeba, aby klientka dostala léčbu, aby byla hospitalizována, aby to nebylo ambulantně. A stejně to nedostala. V tu chvíli já jsem jí řekla, že si to pokusím vyřešit, zašla jsem telefonovat, úplně na první dobrou se to vyřešit nepodařilo, tudíž jsem jí volala znovu, že potřebuji, aby druhý den 7 ráno byla před nemocnicí. Tam na ní čekala naše sociální pracovnice. Už ten personál jako mluvil s klientkou jako jinak, nebo k ní přistupovali trošku jinak, ale problém byl ten, že personál nemluvil s klientkou, ale mluvil s naší sociální pracovnicí. A pracovnice, i přesto, že pořád opakovala, že tam je jako důvěrník pro tu klientku, tak opravdu se tak nedělo. A vlastně naše sociální pracovnice musela sdělovat slečně, co se bude dít dál. Nakonec naše sociální pracovnice léčbu uhradila. Jo? Stává se to prostě opakovaně. Jo, tak už končím. No, tím jsem chtěla říct, že ty bariéry a limity vlastně jsou na obou stranách. Jsou jak u nás, kdy se učíme z různých dramatických situací, tak ale občas tady vidíme, že i když by to mohlo jít docela snadno, tak ono to nejde. To bylo třeba tady u té léčby té syfilitidy. A pro nás jako pro rozkoš bude výzva možná více síťovat, častěji síťovat, budeme se muset připravit na to, budeme muset komunikovat více i s našima překladatelema, protože to, že jim rok nezavoláme, neznamená, že jim nezavolám třeba zítra v noci. Naši sociální pracovníci jsou úžasní v tom, že se stále rozvíjí v tom a učí se nové jazyky. Bude to taky výzva pro nás, aby jsme opravdu byli schopni se s klientkama primárně dorozumět my. Ale ve chvíli, kdy už dojde k nějaké této spolupráci a klientka je pozitivní, tak budeme muset víc možná dbát na stigmatizaci, nebo spíš destigmatizaci, tak aby se naše klientky nemusely dostávat do těchto situací. A ve chvíli, kdy už naše klientky, které poskytují placené sexuální služby na pouliční scéně, se dostaví na léčbu, tak aby ji opravdu dostali a nebyly odmítnuty. Já tímto asi svůj příspěvek skončím, jestli k tomu máte nějaké dotazy. Budu vědět, tak ráda zodpovím. Já jsem se chtěl jenom zeptat, kdybyste ambulantně rovnou začali vydávat tam nějaký PrEP a tyhle ty věci, tak kolik by to stálo, jak by to vypadalo? PrEP je teďka u nás téma. Zdravotní sestry právě přesně tohleto otevřely. V tuhle chvíli si to úplně neumíme představit, protože když jsem se já v terénu ptala vlastně klientek a klientů, jestli by o to měli zájem, tak oni o to úplně zájem nemají. A já se třeba bojím trošku toho, že ve chvíli, kdybychom začali víc rozjíždět PrEP, jestli by to nemělo za důsledek to, že my primárně s klientkama a klienty hovoříme o bezpečném sexu, že musí používat kondom. A aby jsme si tady trošku neprotiřečili. V tuhle chvíli víme, že když klientka třeba jí praskne kondom, takže může jít na profilaxi, máme nakontaktováno, víme, kam jí odkázat, ale úplně PrEP zatím je to hodně do budoucna maximálně. Já se přiznám, že ani já přesně jakoby netuším tu, protože holky netušíte? 2. Já jsem slyšela trošku víc, ale právě nechci střílet jako od boku. Ono totiž záleží, jestli tam dá taky takový nebo není. Já jsem se jednou zavádám třeba 12,50
A tady je problematicky opravdu to, že to, by to měli brát nějak pravidelně. To. Tak.